Česká televize uvádí britský seriál Pan Dubínek. Když potkáš trápení a nevíš kudy dál, na zvonek zacinkej, abys zavolal. Ta, co pomůže ti hned. Dubínek je hrdina i blázínek. Jestli máš bolení či v bodě kamínek, tak víš, že ti pomůže jen Dubínek. Dubínek a letní slavnost. Tak, co pak to mám na dnešek naplánováno? No, hned se na to podívám. Úkol číslo 1. Skočit k paní Pichlavé a koupit tam chleba, máslo, marmeládu a ovocný čaj a trochu té výborné oříškové pasty. Ale, jak jsem se dostal sem dolů? No dobře, že jsem tady, protože myslím, že dneska je nějaký významný den. Ano, dneska je slavnost dubové kotliny. No ovšem, málem jsem na to zapomněl. Podívej, mám to tady napsáno. Koná se slavnost dubové kotliny. Já neumím číst, Dubínku. No ovšem, že ne. Vím o tom. Měli bychom začít s učením. No. Tak co tady máme? Sejít se s Krtkem Pepou u myšky Růženky a opravit jí troubu. Tady je to, vidíš? Zapsal jsem si to. Je to všechno tady. Opravit troubu. No jo, ale když má Růženka rozbitou troubu, tak nebude moci na dnešní večer upéct všechny ty koláče. Ano, proto mě maminka za tebou poslala, abych se podíval, jestli už jdeš. Vždyť já už jdu. Pojď, malý myšáku, nezdržuj mě. Kořínek. Přišel jsem pomoct Dubínkovi opravit vaši troubu. Už je u vás? Ne, a já vidím, že ty taky ne. Promiň, jak to myslíš? Myslím, že jsi trochu zabloudil, Pepo. Dubínku, ahoj, počkej chvilku, tady nejsme u Louskáčkových? Ne. Ach jo, tak se na to podíváme, mám tady mapu a když mě to podržíš, ne, vytáhni to, no tak tady, kousek dál. To je ne, tam to není. Tady to je krtina a tady je ten kámen, potok, vidíš? A tady no je jistě. Tady jsme. Dubová kotlina. Pane Krtku, mohli bychom už jít k mamince opravit tu troubu? Cože? Co? Ano. Ovšem, pojďme, nesmíme ztrácet ani minutu. To bylo tak. Hlídám pulce a on je pryč. Musel mi někam spadnout. Zkrátka ho nemám. Někam zmizel můj klobouček. Vždyť ho máš na hlavě. Tenhle? Ten patřil mé mamince. Jenže na slavnost se nehodí, abych měla na hlavě klobouk po mamince. Jenom se uklidni, babi. Naleju ti šálek čaje, nasnídej se. Snídat? V takové chvíli nemám na jídlo ani pomyšlení. Slavnost je před námi a já nemám klobouk. Nedokážu jíst. Tak se uklidni, Růženko. To není žádné neštěstí. Že není? A co je to? Je to hrůza. Za chvilku nám začne ta slavnost. A jak mám pro všechny upéct koláče, když mám rozbitou troubu? Ta no, ostuda, všechno mám připraveno, těsto mi kyne. Já taky. Celou noc jsem to chystala, to mám ostudu na celý les. Vidíš, já vlastně musím zajít do lesa, teď jsem si vzpomněl. A kde je ten Dubínek, co? Už jsem tu, Růženko. To je dost. Jestli tu troubu okamžitě nespravíš, tak nebudou na slavnosti vůbec žádné koláče. Nech to na nás, Růženko. Pojď, Pepo. Trouba. Novida. Kladivo, prosím. Kladivo. Jejda, jejda. No tak do toho.
Co to děláš s tou troubou? Ptej se, co dělá ta trouba mě. Je tam spousta sazy. Jsem tady, žaby babi. Kam ti mám ten náklad složit? A, saláty. Jejda, paní Pichlava se činila. Polož to tady na stůl a... Ting, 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 ting. A promiňte, zvoní mi telefon. Halo, tady Danda Veverka. Ano, dobře. Jistě, rozumím ti, Denzile. To byl Denzil. Říká, že bez další várku. Ale to ti přece nemusel hlásit tímhle vynálezem. To je totiž moderní technologie. Jo, moderní. Ale ty jsi nemoderní jako ten tvůj klobouk. Můj klobouk? Pokud vás to zajímá, tak to byl klobouk mé maminky. A co bylo dobré pro mou maminku, to je dobré i pro mě. Moc krát vám děkuji. Stejně by mě zajímalo, kde ten klobouk může být, ale na to teď není čas, teď musíme připravit slavnost. Připravte se, vyrazíme! Není divu, že ta trouba nepekla. Ucpaný komín, tímhle je... To vypadá jako ten klobouček, co nosívá žaby babi. No to je mi teď jedno. Musíme začít péct ty koláče. Oříšku, hryzálko, kořínku, pojďte sem. Kdo by si to pomyslel? Klobouček žaby papi? Moc by mě zajímalo, jak se tam dostal. Dala ho tam hryza v kořínku. Hryzálko. Ano? Nechtěla bys mi něco vysvětlit? Já jsem nechtěla, já jen žaby babi spala a Oříšek mě navedl, ano, navedl mě, abych... To není pravda. Ale ano, když jsem mi ten klobouk vzala, nevěděla jsem, co s ním, a tak jsem ho dala sem. No, to bylo od tebe moc nepěkné, hryzálko. Víš přece, že kolem kamen nemáš co dělat. Mohla by ses také ošklivě popálit. Ale mami! A teď o tom klobouku žaby babi. Uděláš tohle, až upečeme ti koláče, odneseš jí ten klobouk a především se za to žaby babi pěkně omluvíš. Ale mami! Už o tom nechci nic slyšet. Tak, dáme se do práce. No, ochutné. Skvěle. Ano, pro mou skvělou zrzečku. Tu máš, Denzile. Ochutnej tohle. Je to strašné, ale ty jsi taky příšerný. Podívejte, kolik je hodin a ty koláče pořád nikde. Kde pak jen ta růženka Louskáčková vězí? Tady jsem. Tady je. A co koláče? Kde pak jsou? Tady. Pojďte si pro ně, pojďte si vzít, máme jich tady spoustu. Hurá, vidíte, každý si může vzít, kolik chce. Tak pojďte, vidíte, jen si vezměte. Tak do toho. Mami, opravdu musím. To tedy musíš. Žaby babi. Ty jsi hryzalka, viď? Co pak chceš? No, víš, já jsem, ty jsi spala a mně to připadalo legrační, ale nebylo. A já, je mi to líto, omlouvám se. Můj klobouk, děkuji ti, hryzalko, děkuji ti. Oh. A klobouk, oh, doufám, že mi dobře půjde k pleti. Víte, já myslím, že teprve klobouk dotvoří moji osobnost. No tohle, co to bylo? No a dost hašteření pro dnešek. Žaby babi už nemá vztek. Vždyť má zpátky svůj klobouček. Nikdo na slavnosti nepláče. A teď sníme ty koláče. Yeah! V českém znění účinkovali Jaroslav Kuneš, Olga Hegerová, Vladimír Krátký, Lenka Filipová-Kudelová, Jana Čisáriková, Jana Vaculíková, Eva Nádaždyová, Karel Mišurec, Eva Jelinková, Ladislav Kolář, Mirka Kolářová, Monika Dudková, Pavel Vacek, Tomáš Sagher, Erik Pardus a další. České znění připravili překlad Šárka Bartesová, české dialogy Alena Kalábová, zvuk Jan Přikryl, produkce Eva Kvasnicová, Jana Prášilová, režie Vojtěch Štursa. Ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila Prima Plus AS, televize Prima 1999.